Oh, yung lady, lang si Oya, kesa siya online. Kaya subing sa siya sinso. Just love it. So, pistola dobre? Yo! Pumushin pistola nasa. Kaming din si Oya. Nasa! Nasa! Začíná ní jenom sednout a má to v nějaké ty prachy. Sice málo, ale dostanu peníze. Čekejte. Ne! Tak jo. Snad budu víc slyšet. Dala jsem si tam nahoru, nej, víš, žebřík, on to není žebřík, mám, nej. Čau. A už po nás jde policie. Tak co trošku přitvrdit. Zkusíme to na ně. Já tam vidím obrněnku. Jedem za obrněnkem, to jsem si vždycky přál. Je to obrněné auto. Že já ho nemám. Ten chudý v GTA. Nemáme peníze. To je hrozně škoda. Protože kdyby jsem měl splnit obrněné auto, aby jsem s ním jezdil furt, to mi věřte. Takže já... On opustil své obrněné auto, jedu tam, jedu si tam. Říkat, on je tam. Jedu si pro obrněnku. Tady jsem chtěla naše obrněnku mimo natočení. A koukejte, co pak nám tam stojí, já si proto jedu, ne? Ne, tady ne. Vůbec, tady je bránka, co má. Opa, trš, ježiš, au. Co to je za auto? Ani nevím. Jo, to je to. Sakra, jak to může... kram starý to fakt to auto. Tak funguje. No tak nic no. Jo, přiletíme tam helikoptérou. Tak ono stejně nebudu tam jezdit přes celé město, že jo. Tak jo. Teď já mám jiný natáčecí program, ten starý mi přestal fungovat, takže... Mám jiný. Ale já teď vám nebudu říkat, kolik minut třeba natáčíme, to už tady nemám, nemám jiný program. Jo, pojď na tu střechu. Počkejte, to střihnu. Tak jo, jsem zpět, já jsem měl dlouhý výlet, jeli jsme pryč, takže pokračujeme v GTAčku. Co? Ne, prosím, hraju online, že jo? Ne, debilní ty Franklin, jako nepřijáníš to trošku? Ty jako hodíš plechovku někde? Já vám možná můžu, já vám vlastně můžu ukázat ten můj nový cheat. Ježíš, ale to vy už znáte, já jsem si úplně pletu, jak kdyby jsem začal natáčet někdy teď, jako. Boom. Bang, bang. Ping, ping, ping. Jo, my máme dům. Kde je mimo? Je, my jsme si rozbili auto. To je jedno. Boom. Ježiš, ten taxi. Boom. Aha. A co to má za oblek, ten Franklin, nevíte? A aspoň teď, když jedem pryč, tak já to můžu střihnout tím, že to aj zmenším, jakože se to střihne.
i s menším GTAčko, tak se dostřihne. Já to možná tady můžu přepnout do onlineu. Online. Jo, chci GTA online. Já vám ukážu jedno z nejlepších obrněných aut. Nebo jako ne, že bych byl nějaký mistr aut, jo. To si nevšímejte, jo, tady. Tady to je můj oblíbený hráč. Jinak Volda ještě bude v GTAčku. Tady. To je pro mě jedno z nejlepších aut obrněných. To jsem našel, jak jsem byl Volda. Tu jeden chlap, gangster měl, víte? Tak jo, pojďte. Dobrý den, stýskalo se vám? Mě tež. Stýskalo se mi tak, že vás musím zabít. Líbí se vám to? No já vím. Ježiška, možná letí. Kde jsou ty vrtulníky dneska? Co, šíci? Tak. Co je, pane bože, dům na prodej, takový zničený kašlu. Čau, pane, no jak se máte? Jste ohoře, hele, policie, taky plešoun, co? Takový černý plešoun, drž. Ty jako o tom bych nepřemýšlel, jako teď spadnou dolů, vidíš to? Ten chudák spadl na střechu. FBIko přijel? Čau. Jak se máš? Blbě, co když jsem tě zabil? Bum. Jak ještě můžeš žít, pane bože? Co děláš s ním, ty dětku, jeden? Já tě odprasknu. No prostě on ho tahal. Jsi fakt úplně připraven, kdybych začínal prostě natáčet úplně nově. Že já mám tady nové natáčení, jakože... Jo, vlastně vidím i ty hvězdy, to je super program na natáčení toto. Au! Parchant. No pojďte. Ježišmarja. Vypadni. Kde jsou všichni? Tady? Bum. Ou, ten odletěl pěkně. Ježíš, jak letěl. Bum. Ta brukovka, ne? Ne, dozadu. Jo, pozor. To sletí, já vám to říkal, že nemáte potom last. Ježíš, jak se k němu svalil, a ta brouhovka tu zůstala. Jak to, že ten na tebe nespadlo, ty pitonče? Tak jo, promiňte za ten výraz, ale... Ty, do vrtule. Hezky, tak jedna rána do vrtule a je po něm. Už vím, kam mám střílet. Do vrtule prostě. Do té zadní vrtule jsem mu střelil. Ano, mě prostě už jsem to pokazil. Zkusíme to ještě tu na tom třeba. Co to je, pane bože? Tu jezdí trolejbusy nebo co? Dívejte, tady je zadní vrtule. Vidíte? Jedna rána do vrtule a... Zkrátka vrtulník je dole. To se rýmovalo, ne? Jedna rána do vrtule a zkrátka vrtulník je dole. Jo, to se docela rýmuje. Bo jedna rána do vrtule a vrtulník je dole. Jak je ostře, on to prostě už začne se tomu... Ježišmarja! Už jsem slyšel výbuch a už jenom jiskry padaly. Bum. Tam si. Oh shit. Ježíš, jak dostal. No pojď sem, ne, ty parkoury. No pojď sem. Drž. Čau. Jež, au, ten strom. Tak, co to sak?
sakra bylo? Jo, tam to auto si vezmu. Aba, jaké si mám vzít? Vystupte si z vozidla, děkuju vám. Jste vystoupili, já to auto potřebuju, protože si za chvilku budu dávat novou nesmrtelnost. Dneska budeme pracovat zase pomocí cheatů. Jak nebudem vždycky cheatovat, třeba ten online byl dobrý, jenže mi se to někdy takhle pokazí, že... Kde bychom mohli rozpoutat pivo? Tady na benzínce, že? Tak a necháme tady to auto, to už potřebovat nebudem. No pojď sem, zkrátka si mrtvý. Co tam leze čtyři? Co není tvůj obchod? Tyhle. Kde je ten prodávač? Jo, tady je. Ty chlape, ty jako... Boom. Žiješ? A to je šikana. Co, já střím do stolu a on se hýbe. Pane bože. Ven z této místnosti. Běž na panské vecko, ty nebylo. No do bedny si vlez, no jo. Máš pravdu, vlez si do bedny, ty. Tak jo, krak to. Aspoň budeš mít víc peněz. Tak. Jak to mi došlo na smrtelnost? Teď jsem si ji deaktivoval. Divno. Jo, on už je podzim, co? Jako v reálu. Divno. O. Co kde byla? Jak zákop. O, oh, ještě to auto jak projelo brutálně. Nebudem teď dělat peklo. Já si zajdu na mé oblíbené místo. Někteří z vás už možná ví, kde to je. A je to policejní stanice. Já vím, že tam leží prachy, ale oni stejně mají málo ti cigáni. Vy tam běžíte? Proč ho zachraňujete? On se za to může sám. Jen a jen sám. Tak co tu mají? Mají tu nějaké auta? Jasně, že mají. Víte, co se vzteká? LSPD. Jdem. Jaké auto berem? Toto. Otevřem ty dveře, mám tady tu vestu, protože to se vždycky hodí. Ta neprůstřelná vesta totiž. Tady není žádná kola. A nesmí o tom vědět potichu. Lidi, vy jste taky nic neviděli, jo? Neříkejte to těm poldům, že se jim ukrad auto. Tak jo, oni o tom fakt neví, já se na ně jedu podívat teďka na ty poldy. Ale hezky podle předpisu, ať to nepoznají. Jo, jsou tam. Oni, to jsou takové lamy. Neví, že jim někdo ukrade auto? Neví, že tu nemám zvuky. No, možná i ani v tom online nebyly zvuky, ne? Nebo byly? Nevím. V rožném světle, protože takhle se to dělá v reálu. Že i ve dne musíte svítit. Divné, že? Policie, takové tlusto prdy tu nemůže mít. Já bych nemohl, kdybych jí třískl těma dveřma. To zkusím. Pane, pojďte. Ježišmarja, vážně jsem musel otočit. Paní tlusto prdko, já si na vás něco vyzkouším. Pojďte. Hej, kravo jedna, nemám svůj buchtu, ty kravo, v tomhle autě mělo být, v
Tam se mi dělá můj buchtu, ty krávo jedna. Tě zabiju. Kde mám svoji buchtu? Tady měla ležet. Na poště jsem si ji měl vyzvednout. Co se dá dozadu? Ježíš. Takhle tady bylo úplně plné auto těch poldů. Máme 3 poldové v tomto autě. 4 dokonce. Řidič nám byl mrtvý. Tak ti si vybrali, že se tam vlezou všichni. A opět střih. Jsem tu. Jsem měl tak naschvál takový srandovní střih. On tam fakt má auta, ten debil. Zkusíme mu to zničit. Když tam bude, jo. Někteří tam, a tam by mělo jít. Tam to by mělo jít. Tady se dá jít. No, to musím jít. Jak co to myslí do prdela? Jsi jenom bez poldu, co? Že jo, vy. Ty, to je moje auto? To já jsem si ho ukradl. Jsi mrtvý? Oh shit, takhle ho zabijte. Hele, tu máš panáka, on se hýbe stejně jak ty. Já jsem střelil nad něho a trefil ho to. Co to tam má za auta? No vlastně, to bych chtěl to červené, ale se mi nejbí. Dívejte, jak mi to zničili ti parchanti jedni. Zavři se a buď v bezpečí. Ty neho! Ať se sám odtáhne. Co? To sakra bylo s těma nohama teďka. On úplně začal tancovat. Si řekl, že když ho zabiju, tak se začne tancovat jak blbec. Ustaň! Čau. Policejní brutalita. To je policejní brutalita. Tak jo, tohle auto si můžem vzít. To ani moc zničené není. A jedem. Já třeba když nechám dlouho zapnulé GTAčko, takové ve story modu, nebo prostě když ho zapnu a jsem dlouho pryč, jo, tak prostě se mi vypne úplně zvuk. To nevím nevím proč, já jsem chtěl říct, nevím pryč, jo. Nevím proč, ale je to tak, no. Ježíš, kdyby to bouchlo. Jo, ale počkej, jako otoč se ty auto, blbe, jako je mě už dochází nesmrtelnost, no tak. Tak jo, oni jsou tam, takže jedem tu, rozumím. Ty jsi mi opravil moje auto? Nech mi ho. Mi ho vezou akorát. Tam tady je další moje auto, ne, to není moje auto. I tak jsi mi ho ukradl. A jo, mám nesmrtelnost. Ježíš, ten se úplně vyboural. Co dělá ten boural? On je šílený úplně. On úplně, jo, je tu hranolka 800. Ježíš, mara. Hej, půjč mi to auto, paní. Vem si nějaké to policejní. Tady je policajtů dost. Že počítá si šmejdi. Hele, tu je policejní stanice. Naberu jim to auto, tak. Mám tady svoje auto, jdem se tam dovnitř podívat, co se tam děje. Tak. Úplně prázdno tu je. Co ty dveře se tu sami otvírají? Vylezte. Kdo tam je? Já ho stejně najdu. Ty dveře se zase neotevřely. Pojďte za mnou nahoru. Nestyďte se. Poldové, pojďte za mnou nahoru. Jo, už jde. Jde dva nebo tři. Někdo tu jde, jo. Odpraskneme brokovkou. Parchant sedí dolů. Jak na něj začal stříkat ta voda, nebo co to je? Bože. Co to na něho začalo stříkat? Ty nech mě. Tu máš.
Je to zpátky za maminkou, vyšmej. Nejlepší pohled z brokovky. Tak jo. Kde mají policejní vrtulníky, blbíci? Kuku, kuku. Do koulí jsem ho trefil, on umřel. Těžce chlapec umřel trefením do koulí. Záchranáři se ho snažili ošetřit, ale nešlo to. Jeho koule byly těžce poškozené. No já dostal do kouliček. Teď to vidíte, jak to vypadá, když dělají problémy. Ježíš Maria, s těma dveřma tak třísknu, fakt. Au. Jak se to tu nevlaze? Já jim tam postavím před to auto. Kde se to nedostalo. Hej, vy už jste tady, vy parchanti, zalezte tam. Vy se tu ani nedostanete v lámy. A ještě já se dostanu nahoru. Ježíš, oni se tu ani nedostanou. A kde by náhodou se tu dostali? No tak je po nich, protože já tu stojím. Aha, jo. Je, dívejte, to je pěkný pohled. To jo, to bych chtěl obraz. Policejní helikoptéry a ještě to tam letí. Vážně se musí ta helikoptera otáčet? To mě štve, že ti policajti v těch helikoptérách prostě... Ježíš. Jsou tak prostě silní, že oni neumřou hned. Že oni jsou jako, ježiš, že fakt je všechny trefil. Co děláš s tím lánem? To je vůle. Ne, to láno prostě. Jezečo. Ou, jak to zbraň za ním padá, tak je drsná. Hej, ty, tak... Jako přijeli jste na návštěvu, tak co mě tu mlátíte a střílíte a bijete a... Co? Ale skočil jsem vám na auto, vy blbci. No tady jste, no jo, vás tam teda je. Kolik jich tam vůbec je? Já ani nevím, co. Ouš, takhle pěkné šedoučky si nechám. Jedem z té střechy prejď už. Taky se odsud nějak dostat, že jo? On jim to nomé oddělal. Ten vůz. Jim to fakt asi postavím víc těch vozů, nebo já fakt nevím. A já mám nesmrtelnou, ta vina. Co tam děláš s tou rukou, ten mi něco ukazuje. Bum. Dej mi ten samopal a já spáchám sebevraždu. Au. To mě ani nebolelo, co to mělo být toto. Co to tady je? Proč na tu střechu, když já odjíždím? A odjíždím do garáže. Jsem měl takové černé obrněné autem, že nevím kam mi zmizelo. No tak, otevři se. Já začnu houkat normálně, ona se to otevře. Ty počkej, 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 to není tvoje auto. Klauk zastavil poslušný blbeček. Blbeček. On píchnu gumu s vámi. Kam jede? Števůl. Umři a umři, takhle nemůžu jezdit auta. Ani policejní. Hodím to tam na vás. Když oni mají píchlou gumu, no, oni se tam sejmuli, ne? Ne, ale těsné to bylo. Těsné, jak sejmutí. Já ani nevím, jak dlouho natačíme, už to pomalu asi budu ukončovat. Čiš. Ou, ježiš, ta motorka. No teda.
Jinak bude speciál za 20 odběratelů. Já vím, si říkáte, proč za 20? Za 20, protože víte, že já moc těch odběratelů nemám, tak bude speciál za 20 odběratelů z GTAčka. Z online? Chcete to z online nebo ze starým mouzu? Jo, tak počkejte. Jsem zpěvec. Ach, jo, tak jo. Ani nevím, o čem jsem to mluvil. Já nevím, jestli jsem chtěl něco říct, nebo nevím, když tak mi to napište. Hej, co si to o sobě myslíte vy, parchanti? Hele, jako bude oslava 20 odběratelů. Za 21 odběratelů, takže jestli mě zabijete, takže to nebudu moc oslavit, takže nechte toho. Já nebudu moc oslavit. Ty parchante, jeden. Nebudu moc oslavovat. Protože vy mě teď zabijete. No a nebo se taky zabiju sám, že jo. Mě zabijete a žádná oslava nebude. Tady diváci vás zabijou. Že jo. Lidi, že je zabijete, ty poldy. Tady tyhle v GTAčku. Nenech to se. Jak to vypadá, pane muzeu? Tak ty se budeš prát, jo? Jak to vypadá, pane bože? Kuku. Jež nejtrapnější zbraň, co mám. Ne, znič se ty pitomé. Vy za to. Au, do hlavy jsem to dostal. Šmejdi jedni, do hlavy jsem dostal tu tvoji bombu. Co dělá? Je on vůl? OK, tak se tam někde zabije. Ježíš, on porazil do toho polu. Já ho dorazím, neboj, kámo. Jsme spolu. Co dělá? Je vůl nebo co? On jde tady to otočí, pane bože. Již, ou, dobře ty. Proč? Jak ho dostali? Parchanti. Viděli jste, jak ho dostali? Prostě se jim poldu a to bylo omylem. Já vím, že to udělal omylem. Prostě, jak ho dorazil ten parchant tam vzadu. Ježíš, zas někdo, kdo se tady našel, kdo rozbíjí auta. Poldum. Já vás sejmu jako oni, prostě vás to bolí a... Ty počkej, jako slez toho. Ježíš, jak jsem netrefil. Jo, tak ono to bouchlo. Dělej. Vystup si z toho, vystup. Dělej, prosím tě. To byl pine killer. Au, ty debile. To je vůli vás. Já to vůli vás jsem umřel skoro. Ty počkej, ty lehni si. Počkej, ty musíš usnout. Šmejníku. Tak, já jen tady zabořím to auto. Takhle krásně. Ježišmarja, už myslím, že to je nějaký člověk. Kejte. Jsem zpět. A... Tud jsem bonbon, takže kdyby se vám zdal nějak blbě mluvím, tak je to tím. Jako vážně on přistane a pak zase jde nahoru? Hej, ale jako... Čaupče. Lehej, říkám. Dobrý den, pane. Tak co, jaký byl rande? On ho porazil.
No jaké bylo rande, pane Boldo? S vaší ženuškou. Paní Boldovou. Paní Boldovou. Jo, ty jsi tady byl. Jako já vás hned pomlátím všechny. Já mám nápad. Můžeš. Tak. Tak, teď to mám dobré. Koukejte se, co umím, co já dokážu. Počkejte, bum. Bum. A ještě dokážu. Bum. No tak teď jsem neporazitelný. Což když mi dojdou náboje, nepotřebuju. Až mám 51 náboje, to. Do té vrtule zas budu střílet, to je dobré. Ty počkej, ale jako... Oh, a stejně jako, když je přijedou ti gangstři, tak, nebo ti lidi, tak prostě co, nemají se tu moto... Oh, ten krvavý... Krvavá pusa úplně. Ty jsi tady! A to je tvoje kolo! Výborně, takže máme kolo. Si s ním jenom se slezu na chvilku, protože tady střelím do vrtulky. Bum, vrtulka. Jak svatěli. Počkejte. Moment, na který všichni čekáte. Co to je? Nemám to svoje kolo. Počte mi moje kolo. A unicháme před poldama. Jo, co děláš? Jo, tak ono, je tu žebřík. O, vytměné auto. Škoda, že už ne. Odjíždí to auto, ty počkej. To Polda? Myslím, že jo, to má u těho podle mě Polda. Jak to spadne vždycky úplně brutálně. Brutus prostě, jak to spadne. Bum. Bum, bum, bum. Ježiš, jak letěl. Ale tak jako sedejte do těch svých aut. Jako já potřebu... Nech toho. Vstekej se tu. Tam jedeš, ty blbče. Já mám do toho střelen, já to myslím vážně. Počkej, já před váma onikám na kole a vy mě jako srážíte, takhle prostě. Jste vy normální? Jste vy normální, říkám? Nejste, že? Kdybyste, to byste věděli, že na mě nemáte takhle skákat. Vy blbci! Ha, vidíte, jak mě krásně otočil ten? Jo, to je Polda! Viděli jste, jak na něho skočil? Jo, to byl Polda, aha. Tak počkej, kámo, počkej. Sedem. A jako dobrý triček uměl ten Polda, jako to dobré. Tak jo, jedem. Tam si ty blbečku, jeden blbečku blbý. Tak jo, čau. No počkej, ty do mě nebudeš střívat, ty parchante. Tady seš. No jo, já už vás vrátím do školky, páni policajti. Já vás tam vrátím do té školky. Do školky vás vrátím moc rád. Jenom když budete hodní, tak vás vrátím do školky k mamince. Co? To jsem nějaký unavený v tom GTAčku, nebo já nevím, že já padám už aj z toho kola. Co to je Polda? Kolem jo. To je Polda. Tuf, ne, to nebyl Polda. Tady se doplníme životy. Super. Máme nějaké ty životky. Takže teď máme povolení skočit přes tady to. Pane bože. Jo, dopadlo to dobře. Už vidím Franklinovu hlavu, jak skáče. Dobré? Dobrá, dělám se poved. Oh, shit.
fakt nechápu, že já furt padám z toho kola. Vem si to kolo, ty debila. Bože, vždycky spadnu z kola. A ty helikopterou, ty už máš být dávno mrtvá, takže buď ticho. OK, urychlili jsme jí pád. Počkej, to auto ještě. Parchanti, jděte ode mě. Nebavím se s váma, jste zlí. Jste zlí, otcové, vy nás nemůžete vychovávat, takže mě nechte na pokoji. Já jsem chlap, co sportuje, vidíte to? Dobrá. Já jsem chlap, co sportuje v GTAčku. Vidíte to? To jsem chlap, co? Kuku, drž. Jo, obrať se ještě. Dívejte, jak krásně sportuju a dívejte, co umím. Umím vám skočit na auto. Hele, tam je ten transport. Tady seš! Já tě hledal, kámo. Počkej, já ti skočím na auto. A ty mě povezeš. Hej, jako co to děláš? To hrajem nějaké kolečko ve školce nebo co? Ty ne, ty jsi špatný. Jo, třeba ten. Ten se mi hodí. Počkej, skočím ti na to. Neumíš to. Jsi stejný jak on. Kolečko ve školce zase, že? Cípni. I ty. Co děláš? Čau! No, kuku. Ježišmarja. Jsou děti ve školce fakt ti polové. Strašné, jak oni se chovají. Co to je, pane bože? Jezdíš za mnou, ty děla. A ty tež ne. Jo, pomalu už to budeme ukončovat. Ukončíme to smrtí, ne? Ale rozhodně bych se zabil sám. A když oni jsou tak blbí. Nevím, co je. Co to je? Tak čau. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. A smrtí to rozhodně neukončíme. Ciao.